Liberec byl druhým městem po Praze, kdy jsme od druhého ročníku tuhletu ochutnávku udělali, protože tady byl velký zájem. Vlastně Liberec sám, tehdy organizátoři za mnou přijeli do Prahy a žádali mě, jestli bychom nemohli připojit Liberec a nemohli, možná dokonce, nevím teď už, jestli Liberec nebyli i dokonce tím iniciátorem toho, že jsme začali chodit do regionu. V 90. letech tato snaha jít do regionu vznikla proto, že v regionech nebylo nic, zanikly kina, zanikly filmové kluby, vlastně to, co se promítalo, tak to všechno byly jenom kasovní trháky, nikdo nestálo dobré filmy a já už tehdy jsem si říkal, že až jednou bude doba, kdy třeba vzniknou artkina, což už se stalo, vznikl art distributoři, což už se stalo, tak možná pak nebudou diváci, který by na to chodili. Takže já jsem se snažil tehdy jak si udržovat jakýsi divácký potenciál pro kvalitnější tvorbu a zároveň v tom tlaku toho trhu, toho mainstreamu dokazovat, že jsou jiné filmy, než jenom ty, které se tehdy uváděly. Takže to byla jakási kultivace a osvěta napříč zemí, kterou nikdy tehdy nedělal. Bylo velice zásadní a podstatné, že jsme celá léta tady spolupracovali s místním artkinem, které tohleto zázemí mělo a mělo skvělé organizátory, mělo ohromné nadšení, takže oni sami jaksi i velmi aktivně spolupracovali nejen na programu, ale i na celé té koncepci průběhu těch festivalových ozvěn a sami je dokonce obohacovali svými nápady a podobně. Čekat, že někdo v Praze vytvoří všem krajským městům festival, zaplatí si ho sám, všechno přiveze a daruje to těm krajským městům, tak já si myslím, že to je velmi naivní.